10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Feuer! War das schon alles? Ich sagte, Feuer! Feuer! Pozbírané.
Zlator, stojí to za to, není to živý, ale dělá to divý. Co je to? Super, tak se mluví. No tak mládeži, nevažte se, odvažte se, ruce do ní dopředu, nebojte se toho. Tak a teď je to tady mládeži, ruce do ní dopředu. Jedem, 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 už nám to tady valí, tam to tady chytí. Já teď bylo tady konec jízdy, ale to se určitě nekoná. Teda všechno záleží na kamera Mirce. Tak holky, já se vás tady takhle pěkně otočím, abych na vás viděl. Kde pak vás máme? Tady jste v schovaný trohu. Tak co, holky, otázka jenom pro vás. Dáme si extra prodlouženou jízdu. Ruce na jednou vzadu, nebojte se toho, mládeži. Zakupujte si jedno jen tak bonusové, že to ptáme lidi, abych na ní nezapomněl, ruce nevěď dopředu, jenom bonusové jízdu. Tak jdeme na to mládeži, jedem, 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 super, tak se mluví. Pojďme na to mládeži, teď jako jestli to musíte potrádně užít, protože máte to zaráčo. Vaše jízda už dávno skončila, teď už to máte extra prodloužený. To se každý bojí jízda za darmo. Super, tak se mluví. Pěkně si má komunikovat. Jeli to pochází s myslem, budu vás točit z Amerika. Tak kolegyně pochází z Davis a proto vás bude točit ze všech nejvíc. Sleduje tam novou atrakci mobil. Tak a mládeži, máme tady poslední kolečko. Jenom na vás, zkupte si, že to nejvá tady volná místa, atrakce, horská dráha. Tak a už je to tady, ruseme do předu, mládeži, užíváme si to jeden, zonu no a pojďme na to. Super, atrakce, mluví. Tak mládeži, jelikož nic netrvá většině, ani láska těch nic slyší, tak proto jim vykončíme, ale nevádějte, nezoupejte, zakupujte si úplně další extrémní ze Zeru Pajero. Co je dlouho jízda? 7, přes 7 minut. Každopádně celý hlavit může poděkovat Mirce a Kamele za extra prodlouženou jízdu. Hoky děkuju za účast.